Ahoj lidičky, jen vám chci říct, dneska mám nádherný den. Takže, nejkrásnější den za posledních x let. Takže kdyby se mi náhodou zítra něco stalo, protože víte, jak se to říká, když máš nádherný den, nejkrásnější možná v celém životě, tak na druhý den možná umřeš, ty vole. Takže se náhodou, kdyby se mi něco stalo a náhodou bych umřel, tak se s váma loučím. Děkuju vám za přízeň a rozjel jsem telegramový kanál t.me velké S Streets velké M Mira. Streets Mira dohromady velké S velké M t.me telegram Streets Mira. Tam najdete všechny moje videa za poslední dobu z Twitche a najdete tam videa, které nejsou na Twitchi, které natáčím, když nemám internet a práskám je tam, takže Telegram, Streets Mira, velké